Tak načítáme akorát kartu, máme 2:30 ráno, pondělí. Jdeme na to, začínáme trošičku drastičtěji s tím stáváním, ale ono to půjde. Tak konečně jsem vyzkoušel tady ten retarder, v jaký rychlosti se to dá bezpečně přejet a můžu říct, za mě tady s tím souličkem 45, pohoda. Takže tak. Jak krásný ráno vám všem, záleží, když se samozřejmě tady to video na tady ten traklog díváte. Možná krásné odpoledne, krásný večer, krásnou noc. Je to úplně jedno, zdravím vás všechny, vítám vás u dalšího traklogu. Dneska máme pondělek. A jak jsem říkal, trošičku drsnější stávání pro mě, ale 20. března, já se s tím popasuju, já to zvládnu všechno. Nemějte obavy. Nacházíme se na Pražském okruhu, jedeme skládat teda do Trnavy, kde mám být v 8 hodin 30 minut. Mám tam časovou vykládku, takže to budeme muset všechno zvládnout. Pojedeme palbu, protože D1 předpokládám, že bude úplně prázdná, že bude bez komplikací a myslím si, že bych neměl chytit ani nic v Brně, takže proletět Brno na D2 a nepojedeme přes Břeclav, ale pojedeme přes Hodonín, přes Holíč a na Trnavu tady, tudy. Jo, samozřejmě se dá ještě na Bratislava, Ivanka pri Dunaji a je to taková zajíška, ale my to vezmeme pěkně přes Hodonín, kde asi, protože za 4,5 hodiny výkonu tam nedojedu, takže to necháme na Hodoníně nebo na hraničním přechodu, uděláme pauzu 45 a pofrčíme. Takovýhle je plán teďkon. První, co udělám, je, že si dáme po cestě kávu, což bude docela důležitý a stěžejní pro toto ráno už, chtěl jsem říct, no, noc, jako máme před 3:45, no, tak pro někoho noc, pro někoho ráno, no. Mám to takový na hraně ještě v tuhle dobu, no. Je, tak tohle mi chybělo, kde jsou ty doby, když to byla plná D1, ne? To byla paráda, ty vole. Takže 5-kilometrový úsek tady máme. Tady to bylo jako zajímavý, ale u Stránčic. Jak tady do toho, tady jako ta doprava je hodně silná. Spoustu kamionů tady do toho sjíždí a nejenom kamionů, samozřejmě osobáku a to bylo hodně zajímavý, no. Akorát teda netuším, proč jedeme 70, jo. Tohle za mnou už to nemůže nějak vyrejchat. Ten už jede půlku autu v prostředním, půlku autu v pravým. Říká si, tyhle, co je? Tady mistr před námi a on to rozjede, on to rozpohybuje. On teď zase letí jako utržený. Nebudeme komentovat? A co je tohle za ocasa? Furt v prostředním, i v tom zúžení jel v prostředním. Teď taky, tyhle. Chápeš to? Chápeš to? Já to nechápu. Konečně nám začalo svítat, máme 5 hodin 40 minut, dálnice D2, 36. kilometr. Ono se jako těžko natáčí v noci nebo brzo ráno, když ještě tma, protože za prvý je klid, takže se nikdy nic neděje, za druhý vy pořádně ani nic nevidíte. Takže já se snažím dávat z noci jenom minimum záznamů a nechám asi to na to, až se trošičku jako, víš, rozsvítí venku. Hodně to 3:30, jsme v Hodoníně, kousíček před čárou. Tady, jak jsem říkal, to zakempujeme, protože já si myslím do Trnavy můj odhad nějaký hodinu 15, já se na to ještě musím podívat. Hlavně se musím podívat pak na přesnou adresu, kde budu skládat. Tady ta 30, tyhle tam mě dojímá tady. Koukám, jestli vůbec oni někoho tady zastavujou, tyho, jsem tady neviděl, že by tady někoho zastavili, tyho. Počkej, co ty osobátky? Ne. Další osobák? Ne. Ok, nevím. Jestli jsem slyšel dobře, tak by mělo být dneska až 15 stupňů. A na Jižní Moravě až 17!
Pojď do mě, slunko. Let's go, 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 go. Vůbec se toho neboj. Já to všechno snesu. Tady to stojí Senica. Přes ten kruháč a i za kruháčem koukám, že je to tam zarvaný pěkně a že je tady hlášen nějaký zdržení. Nevím, jestli je tam rozkopaná silnice, nebo nevím, co se tam vůbec děje. Tako tak nějak typoval třeba na kivadlovku nebo něco. Jo, kulový, to tady drží jenom ty světla, teď já jsem na ně úplně zapomněl vlastně, a jsou tady ještě zdablovaný. Ano jo. Smerová, je vlastně 7:45. Špička v Senici. Špička. No, je to za námi. Je to za námi, už je to minulost, ale pojďme. Jo, tady už nás nemá co brzdit. Už opouštíme pomalu Senici. Pojď. Počkej, počkejme tady babičku, dědečka na kole, jasně. Slez z toho kola, ty! Jo, on asi závodil si. A kdo tam bude rychlejš, vole? Kdo tam bude rychlejš na druhé straně? Má brdle kopla do vrtule, ale víš jak, no. Dědek byl ve výhodě. Nebylo to úplně férový. My jsme na obchvatě Trnavy akorát. Já to nebudu brát přes město, protože budu skládat přesně na druhém konci, takže se to takhle krásně dá objezd. Časově je to úplně stejný, ne-li rychlejší, protože ta Trnava tuho tam jako bývá taky ucpaná. A navíc ještě úplně si nejsem jistý, jestli to tam není zazákazovaný. To nevím, to bych kecal. Ale tady to asi o 5 kiláku delší a pohoda, že jo. Nemusí se spát městem, vyjedeš přesně na jeho druhém konci. To je super. Jo, pěkně se to tady propadlo. Moc hezký. A už se blížíme, tady doprava, to švihneme. Akorát já jim tam zavolám, protože nevím, kde se to bude skládat přesně. Zepředu, zezadu, víš, jak to tam kolikrát je, no. Tyhle teďkon ti nevím teda, jestli to půjde tady z toho kruháče, nebo jestli se musím vrátit, švihnout to tam. Asi jo, tady z toho kruháče to půjde. To bude dobrý, jedem. Už vidím jejich dodávku, takže. A mají tam ještě nákladák, tyhle, vidíš to? Já jsem viděl, že si mám dát trošičku fóra. A teď se tam co? Teď se tam samozřejmě nevejdem. No, tak teď se tady nějak porovnáme. Jo, až máme pravej rejt, tak bych se bál, že tam sežere ten osobák, tyhle, tam mě to takhle nevyjde, já to tady budu muset vycouvat pak ven. To mi je úplně jasný. Tak pojď. Dar. Nic moc, no budeme to muset vyřešit. Tak, teď to budeme muset vycouvat, zkusíme to stejně tak jako se točilo to solo přede mnou, akorát že on byl o kus delší, ale ještě tam nějaký místo měl, no tak za to vyjde. Se taky pošlou nejdelší nákladňák, chápeš to? Dobrý to je. Čagos. Za
Dávka už je pryč. OK, to byla krásná práce. Když máš dobrýho navigátora, tak je to pohoda, tyvo. Kam jdeš? Rovně doprava, tak jej? Podle mě máš trošku přednost. Malinko. Zentrum. A jsme se mohli nakoupit, a kašlem na to, nakoupíme se v Čechách. My máme vlastně dneska zpátky šéfa, tyhle, takže já budu volat jemu, no jo. Za to málem zapomněl. Takže máme to tak cirka hoďku na hranice. Já si pak z čáry zavolám šéfovi, jaký je plán, jestli vůbec nějaký je. A kam se případně mám přiblížit a třeba jestli ještě nemám si naložit. Nevím, těžko říct, pěkně zbořený, těžko říct. Ale to počasí, 13 stupňů, takhle pěkně z rána, ne? Tady téměř vyjasněno. A dneska máme astronomické jaro. Je to tady, přátelé. Den, na který jsem se těšil celou zimu. Už vlastně od poloviny podzimu jsem se těšil, až tady ten den přijde. A on je tady. Tak a teď mi řekněte, co to je za kravinu, že ty cedule konec obce jsou na levý straně. A to není výjimka, těch je ta, tady, to, tady ten jev se tady jako opakuje téměř teď na každém konci obce až po čáru. Takže je jako, když ti tu ceduli někdo přikryje z druhé strany z protisměru, já nevím, bude kolona, budeš tam nějaký kamiony, prostě nevíš, že je konec obce. Marně přemýšlím, a já už jsem o tom přemýšlel několikrát, proč tomu tak je. Jestli to někdo z vás ví, napiš mi to dolů do komentářů, mě by to docela zajímalo, ale mě to nedává jakýkoliv smysl. To z jakého důvodu vlevo? Jo, ještě bych si řekl jako, dobrý, tak vlevo i vpravo. Zase by to přišlo zbytečný, proč dvě cedule na konec obce, ale jedna a vlevo? Já nevím, já se v tom nevyznám. Jsme na čáře, doplnili jsme hladinu kofeinu, nebo tu budeme doplňovat tak nějak jako průběžně cestou na dálnici, než se napojíme na D2. Tyhle tady mají dobrý kafe. Hoši a dámy. Sakr, ty vole, tohle je šestná silnější, než jsem měl posledně tady. Tyhle, co mi chcete urvat pumpu? Nebo o co vám jde tady? Zemi máme přepnutou, krabici. Ona už se, jo, ještě se aktivuje na ten kousek vlastně. A měla být nějaká nakládka z popůvek. Ale teď, že mu neberou telefon nebo co, takže se neví ještě, jestli to bude nebo nebude. A takže já mám pokračovat stále dál. A dáme si nějaký info, co a jak bude. Teď se koukneme, jestli nás tady budou kontrolovat nebo nebudou, jestli opět projedeme bez zastavení. Welcome! Co pak, ty že se tady takhle odstavil? Jeď, prosím tě, obědňu normálně, ne? Já nevím, co mu tam vyvádějí. Asi nějaká hloubková kontrola. Nevím. Jo, on už se rozjel? Jo, on se rozjel. Tady stál dobře, jako. Stop police. Stop police, tak. Vítej, Horoníne. No, jsem zvědavej, ty. Já jsem to tak nějak jako předpokládal, tušil jsem, že bych ještě dneska mohl třeba naložit. Ale tak jako proč nemáme dobrý čas. A už jsem zpátky v Čechách, takže bych i rád něco naložil, víš co, že naložím, udělám pauzu a zítra bych to docvaknul, složil a šli bychom domů. Nemám proti tomu vůbec nic. Takže práci už máme. Budeme nakládat nějaký osivo na paletách. Ořechově, což by mělo být u Modřic, takže předpokládám, že Big Bagy a vykládat by se tam mělo zítra někde u Horšovského Týna. 9 tun toho má být, takže plachtovačka. Uvidíme, jak to bude vypadat. No, já bych tam mohl tak za kolem poledne, tam bych mohl být. 3/4 hoďky, to vidím.
a on je to na Ivančice zavřený, ta 152, po který jsem původně myslel, že tam přijedu. Takže to musím vzít tady na dálnici, jako na Vídeňskou. A musím se tam proplést někudy spodem, ty vole, to vůbec nevím kudy teda. Mě to trošičku udělalo čáru přes rozpočet, no. Protože víš co, ono to je takový náročnější, když jdeš po D2 jako nahoru na Brno, tak ono by to šlo si jet na 25. jako na Hulstopeče, že jo, a tam po těch druhých třídách to někudy propléct, jenže tam je zase transit 12 hodin, že jo. Takže to taky nejde. A kdyby si ho teda ignoroval, tak tam je pak zase nějaký 3-8 viadukt potom, když z ty 425 jako si jíždíš, protože abych tam kousek to musel protáhnout po třetí třídě, tak to taky nejde. A třeba vůbec jako, nevím, takže jsem myslel, že to vezmu tadyhle, že budu pokračovat po té 152, která by mě dotáhla až do Ořechova. A to taky nejde, to je taky zavřený, tak to jsem jako nevěděl. Malinký překvapení. No tak teď to zkusím. Pak to jde ještě tady přes Syrovice, že tam je taky zákaz vjezdu. Takže pro nákladňáky taky ne. To bude zajímavý. Tady se maká. Jo, svodidla dávají nový. Aha. A je na 16, to musím sjet. A jestli se tam nedostanu ani tudy, tak už to zdávám. No, akorát nám bimbaj, vole. To je přesně pro nás. Tak rovně nemůžu, to je zákaz, protože tady doleva jedině. Což by jako měl být ten správný směr. Pojď, když se zastavíš v tom neuším místě, tak to nebude moc dobrý. Díky. Tyjo, tady doprava, jo. Ořechov 3. Mm-hmm. To je skvělý. To je dobrá práce. Snad mě tady nepřekvapí nějaký nízký viadukt. Ja, tak tady je ta dědina. Aha. Tak konečně se podařilo. Vítejte v Ořechově. Právě jsme přistáli. Venkovní teplota 17 stupňů. Tachograf se nám rozblikal, 4.15 odjeto. Ten ideální. Tak doufám, že cesta byla příjemná a děkujeme, že jste využili našich služeb PR show. Jsme tady. Jsme tady, přátelé. Je to tento vjezd? Nebo ještě další? Nevím, červeče. Za mnou odbočuje osobák. A začíná pršet, že? Tak. Jak jinak, ty vole. Tenhle ten odvírá. Asi doleva. Tamhle bych to viděl jako na nějaký osiva, ne? To nebude pršet, že jo, po celou dobu, co já budu plachtovat, že ne? Že ne? Tak já to švihnu sem. Ten osobák projede a uvidíme, co z nich vypadne z borců. Ty vole, samozřejmě, že bude pršet, že? To je jasný. Takže já jsem ready, ale ready nejsou tady na nakládce, protože jdu akorát na oběd. Klasika. Tak už to tam boucháme. Nejsou to teda big bagy, ale jsou to normálně pytle. To je ta lepší varianta. A ono to je jedno vlastně. Ve finále. Ještě dvě palety a konec. Ach, máme to naložený. Borci mě tady ještě nechali dělat pauzu. Říkám, ty vás stojím tady jako docela nešikovně, kdyby někdo přijel. A on, ne, dobrý, udělejte si pauzu, když už jste tady a pak můžete vystřelit rovnou, tak snad nic nepřijede, snad tady nebude nic, víš, kdyby jako se to tady nějak nahromadilo, tak samozřejmě odjedu, no a začnu dělat pauzu znovu, se dá nic dělat. No a když už jsme jako dneska u té parády, jo, a jedeme tady Tour de třetí třídy zase, tak si to tady vytáhneme na Troubsko, a na dálnici D1 a ještě jako dovolíme možná, že až do Jihlavy. A já tam potom, no potom asi ne, protože znám, jak to takhle v těchto podnikách funguje, že bych zavolal do toho horšovského týna, abych věděl, kolik tam ráno
jestli tam mají nějaké podmínky pro vykládku, protože já tady žádný čas ani ve smlouvě, ani na těch dodákách nemám. Tak jestli oni, samozřejmě pro mě čím dřív, tím, no, dejme tomu třeba 9.10. by byla ideální, jo, takový nejideálnější čas. Takže já jim tam zavolám za chvilku a domluvím se s nima. No, konečně nějaký schudný úsek. Já jsem dneska vytřesený, že jako kdybych neměl vzduchovou sedačku, tak se rovnou můžu sebrat a můžu si narovnat páteř, všechno. Moje záda by vypadaly jako rozházený popcorn. A tady už okolo toho kasína, že jo, dole ta šelka. Máme tady za nějaký 2 kiláky, najedeme tady jedničku a už to švíháme. 1:30. Zase bude super čas na parkování, jako to se mi bude líbit. Konečně budeme parkovat v klidu, tyjo. I když je pondělek a budeme na D1 směr Prah, tak si myslím, že to nemusí být až tak špatný. A, no ale zase pozor, oni v pondělí se ty pumpy hodně rychle plní na Prahu. Protože ať už sem najíždí Maďaři, Rumuni, Poláci, Slováci, tak to jsou většinou taky brzký výjezdy. Třeba neděle večer, pondělí brzo ráno. Takže jsem si kolikrát všiml, že na té D1, třeba když jsem se vracel na Prahu, takže už byl problém s parkováním mnohem dřív, než je tomu jinak, jo. Většinou to bývá po té 5-6 hodině, ale ty pondělky jsou kolikrát zrádný, no. Takže ještě abych to nezakřik, ale já si myslím, že to bude v pohodě. Tyhle, co jsem to dojel za konvoj, kolik toho tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kamionů, co vidím, a bude jich tam ještě víc. A docela rychle se k tomu blížím. A sakra. Ačkej, teď to uvidím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kamionů, přátelé. To je konvoj. Tak pojď, Romane. Vemeš je všechny? Na jeden zátah? Aha. Zatáhlo se nám tu a tam, jako padne nějaká kapka, ale jinak je to pohoda. Teploty stále 14 stupňů a já jsem 91,5 km, takže kousíček před sjezdem na Humpolec a tady budeme zkoušet první parking na té šelce. Potom myslím, že je další parking 76. a 56. nebo 59. teď nevím, 59. myslím, je zase šelka. Takže máme tady ty 3 parkingy k dispozici. Kdyby nevyšlo ani jedno, ani druhý, ani třetí, tak máme poslední možnost na 29. světa OVK před Prahou. Což ale nejsem si pojistý, jestli to stíhnu, protože máme 50 minut. No, s odřenýma ušima bych to tam stihnul. Co ještě možná moje výhoda, že jsem celý ten konvoj popředjížděl. Bylo to asi 12 kamionů celkem, do toho ještě nějaký sjeli na parking, některý sjeli na sjezdech, ale dostal jsem se do výhodné pozice, přátelé. Jenže já teďko o ní přijdu, když tady mě zaparkuju. Všichni mě přijdu zpátky, vole. A tak zkusíme, ne? Tady jsem stál už několikrát taky, vy jste to viděli taky v nějakém předešlém videu, hodně předešlém videu, protože to není zrovna nic aktuálního. Tak tady je to kompletu narvaný, přátelé. No jo. Jasná věc. Jak ty tady stojíš, čověče? Ty jsi to jako takhle zavřel úplně, klasicky. Tohle to je perfektní. Jasně, tady nic, tady už stojí. Tady, tenhle jsem to švihnul. Kam? To jsi to perfektně jsi to tam dál. Ale perfektně. To je geniální práce. Moment. To musí být moje místo, za mnou je kamion. To bude moje místo, kámo. Já jsem měl teďko štěstí jako svině. Tady odjel borec. Tak, chápeš to? Úplně v ten nejlepší vhodný okamžik jsem tady projížděl. Ježišmarja. Tak to je nejvíc. To je nejvíc, přátelé. To je zaparkovaný. Náhoda jako prase. Tak přátelé,
Máme úterní ráno, já jsem byl akorát na turecké kávě do skla, takže můžeme odpálit další pracovní den s velkou parádou. Pro tohle video to bude všechno. Já teda jedu skládat do horšovského Týna nebo k Horšáku a tam bych měl mít i nakládku už nějakou, ale parťák pro něco jde, počkej. Čau, dobít? To je na pumpě. Ne? Problém, ne? No, to... Problém? To ti svítí ti eura. Jo. Jo. Problém. To je problém. Problém. Tam máš infolinku. A tady nedobíjej, jo? Tady nedobíjej. No. No tak tam musí dobít. No, no, no. Tam na pumpě. Možný? Jo? Jo, techničák. A tam dobít. Neví, co má dělat svítí mu. Víš, blikaj mu ty prachy, vole, že nemá dobitý míto. No nic, přátelé. Takže uvidíme, jak to dneska celý bude probíhat. Já vám moc děkuju za pozornost. Děkuju, že jste dorazili, že jste video dokoukali až do samotného závěru. Já trošku zastíním. Děkuji za samozřejmě lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Kdo z vás ještě nemáte odběr, tak budu velice rád, když to zadáte. Díky moc a se daří. Čagos.